Sám nahoru, nahoru, záda, už jdou záda, druhé. Lidu to. Prava, máš. Balón. Leva.
pohodu, jdem si do ní. Tady. Jo. Ty mi ho tady. Ne. Pryč.
Hej, kouty nahoru, kouty. Kouty. Klid, počkej si. Maxi, počkej si, zara. Thank you.
s ním, jo? Zabolou!
Dušan, hej, Dušan, Dušan, ne čulej, ne čulej, hej, Dušan, verni věc, verni věc na hráči. Dušan, pojď na boho, Ryžo. Hej, pohmuzej, záda. Ano, hrvky, buddy. Prosíme, že se hráči každý. Kudy přes střed. Right.
zada. Vyrla můžete pod něho, jo? Hej. Máte, burčí. Pojď! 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 Poj
Hilda? Pero,
Lenny, pojď! On je ti tam, ty máš lepší, pojď! Otáček! Pojď Benny, vymáš mi to! Pojď Benny! Levá Benny, levá, levá Benny, levá! Tam! Jaru, jaru, jaru! Neuhýbám,
zatečený. Jako. Můžu?
Dobrý, hej, hej. Prídu, stůj, souvni. Nezavidej ho, nezavidej ho. Go, go, go.
Žijem! Pojď, hraj, pojď! A dáme do brány, ale! Thank you.
To šlo, abych viděl na bránu. Ano!
Šultý na dřev. Tam. Oh!
Ale to se Triple.